Myslím si, že když se upnete k nějakému myšlenkovému systému, byť se vám zdá v tu chvíli sebe lepší, protože vždycky se každý člověk upne k tomu myšlenkovému systému, který mu přijde nejlepší, že jo? To snad je logický. Málo kdo vám řekne, upnul jsem se k nesmyslu, že jo? To prostě... Na to moje myšlení to stačí. Taková hovadina. Vždycky každý, že jo, něco objeví. Hele, teď jsem objevil a to je něco, a to je ono. Takže my pořád něčemu věříme. A já si myslím, že to je ta svůdná stránka myšlenek a myšlenkových systémů, že oni nám sugerují představu, že když uvěříme nějakým myšlenkám, že nám to nějak jako pomůže, že se nám bude lépe žít a pak žijeme a zjistíme, že to byla lež. Nebyla to pravda. Takže já jakoby nemám v tomto smyslu žádný systém víry. Jako v tom myšlenkový systém. Já miluju život jako fenomén. Zkoumám to, pozoruju. Líbí se mi možnost pozorovat včely, pozorovat ptáky. Čemu? Proč tolik lidí uvěřilo? Ale to je jedno, spousta lidí uvěřila křesťanství, jiní věří buddhismu, jiní věří, já nevím čemu, šlámismu, nebo to můžete mu říkat? No protože to je ten historický, letitý, nekonečný trik, který provází lidskou bytost. Teď to je pořád, jako ta historka je stejná, to je taková ta povídka, že jo, jak Bůh stvoří člověka a pak se trochu lekne, aby ten člověk nechtěl být tak chytrý jako Bůh. Což o Bohu už lecos říká, o tomhle typu Boha. A rozhodne se, že to hlavní tajemství musí před člověkem skrýt. A teď zkoumá, kam to skryje. Skryje. A tamhle krásný orel. A nebo káně. A on, tady lítá orel. Občas. Pokud vím. Občas, tady mají tady koridor. No, mají tady bývají. A on si říká, když to dám někam vysoko, tak ten člověk tam vyleze, on bude hrozně nenechavej, on tam poleze porád. Když to dám hluboko, on se tam prokope. Když to dám pod vodu, on se tam potopí. Já to dám do něj. Tam on to nebude hledat nikdy. A ten trik je v tom, že vaše pozornost je vám v dětství vytažena ven. Vy jako dítě jste ve své vlastní pozornosti uvnitř a ze své pozornosti začínáte zkoumat a sledovat prostor tak, jak vás energeticky vede. Já teďka mám 10měsíčního vnuka, to je pátý vnouče, tak, a on s náma bydlí, takže já ho můžu pozorovat ne snad úplně každý den, ale velmi, velmi často. A můžu sledovat jeho způsob práce s energií, s pozorností. A můžu sledovat zcela jednoznačně, jakým způsobem ho rozlaďuje, když mu někdo zasahuje do jeho pozornosti. Jak ho to jako plete. Jak jsou to velmi výjimečné okamžiky, kdy on projeví nějakou nevrlost. Jako. Zejména, když se mu snaží někdo pomoct. Jako. Jo? Jeden ze způsobů, jak vás dostat z vaší vlastní pozornosti, je, že vám někdo pořád pomáhá. Furt tomu dítěti někdo pomáhá. Když ho necháte samotný, tak ono samo zkoumá svou energii a svoji sílu. A vy jste v tomto posvátném stavu vědomí, kdy ještě jste zcela propojená s celkem a jste v zázraku energie, začnete být obtěžována okolím. Vaše pozornost je rozbíjena. Jo, vaše kompaktní pozornost začne být tříštěna. A začne být vytahována ven. A zjistíte, že venku je mnoho zajímavých věcí, které lze pojmenovat slovy. A vy se učíte ta slova a postupně si zvyknete na představu, že se tím něco dozvídáte. Jediné, co se dozvíte, je, jak se tomu říká. To je všechno, co se dozvíte. Vy se vůbec nic nedozvíte. Vy se dozvíte, jak se to... Konstatování, pojmenování. To se naučíte. Ale během toho uvěříte tomu, že tímto přesouváním pozornosti ven se dozvíte třeba moudrost. Že si ji někde jako přečtete a vy úplně zapomenete, že vy jste život, že vy jste tajemství, že ve vás pracují všechny ty síly v tuto chvíli a že to je záhada a že to je zázrak. A vy na to všechno zapomenete a začnete studovat nějaký jako chytrý keci. No a je to. A jste tam. A děje se to podloudně, postupně, nenápadně a většina lidí to provozuje naprosto nevědomky.
To znamená, že se domnívá, že dělá něco jako dobrýho pro to dítě. Vůbec jakoby ho nenapadne, že nekompetentně zasahuje právě do setkání té bytosti s vesmírem. Většina dospělých je jasně přesvědčena, že lépe ví, co má dělat dítě, než to ví to dítě. Tato choroba je označena slovem adultismus, dospěláctví, to má diagnózu.